Pokud se mi to povede, tak se... Ty vole, jsem sama. Tam jího nebyla, ale bum. Čumno, třeba názorně, kdybych to pendlnul sem. Tři, dva, jedna. Když tam bleze, ty vole, tak ho zabiju. Běž úplně na stranu, úplně napravo, jau. Tak on si myslí, že ještě má nový nic, ale taky to skilla. Jak se tam... Hej! Oho. On vůbec neví, prosím tebe. Tě nevidí. On o tobě neví. Utěkej! Což piči. Tak tohle jo, ty vole. Takhle se to třeba dělá, Máru. Zamaskovanej, vole. Je moc jednoduchý. Ale sice příšerný aim, ale ty vole, prostě... No, no, u tebe normálka. Ale vyhrál jsem to. To je foja, střelil do toho, ty vole. Vydrž, smoke dozadu, smoke dozadu. Jdu tam, jdu tam. Je tam molotov. Beru, jedem. Jej. Oni! Pomoc, pomoc! Prdele, za straný okno. Utíkám. Oh, takový cover. Hitoval, ty vole. Už běžím. Je tam, vole, jakoby konektorů na ten mate nebo něco. Dostal. Dostal. Too much easy for me. Za tebou oba. Hej, za tebou jsou dva, za tebou jsou dva. Jak běží dál. Další kolečko. Auto budou knife jak svině. Dobrý už je, ale už... Gratuluju. Ani mě nezabil. A to ti mířil na hlavu. Zabil mě, dele. On o tobě neví! Ty vole. Oh, ale šedá. Jak by to nemohl vidět, ty vole. Sandmash, ty vole. To je základní skin, ne, ty vole. Ne, ne, vypadá tak, ale není. Biffy de Fuse. Biffy de Fuse. A tamhle to je jaký krvavý. Ty vole. Sakra. Ale plán to byl dobrý. O kurva. Minus 25. Proč jsme to neplentli? Protože nemáme bombu. O kurvu. Kože to nevím. Vidíš, mám asist. Easy. Easy první bot. Už nejseš blond. To už dlouho. Jsem prostě Jeden hrát! Jeden hrát! Je vole, mu vzal dva životy, ty vole. Nebo ještě ušít. Tak to proč? Já jsi to koupil jenom kvůli tomu name tagu, ne? Já jsem si tam dal já, vole. Aha, tak to. Je tam, Aro! Je tam, Aro, mé! On to střelí a dává, ty vole. To je buzí. Dobrý no. Co to kurva bylo? Jo, ale ty šim. Tak jo. Ještě počkej, ještě bych měl jako... Tohle mi velmi připomnělo, ty vole, tu double hlavu tím deaglem, ty vole. No, dostal mi tu hlavu. Ten kalach, chci. A ten se tam objevil, jak toho necháte jít na tý si... No, dále tu krávu. No, já bečko nehlídal, takže... Ujdeme si ty.
Máro, zapije. Tam byl i ten druhej, tak je zápa, vem mi ten kalak. Nechtěl jsem to laglo, ty. Tam sedí, ty vole. Co to zapije za tebou? Proč jsi vzal ty defuze tam, ježišmarja? My to stále. Ten kalak! Vamo! Ty vole. Díky, díky. Snažil jsem se, ať já to cením. Dobrý, mám 2000, vole. Tak já mám tady na dropu. Tak já jdu na short. Oh, Steel Series Quick 4 Edition. Takhle se to hraje, hoši, vole. Jsi to bit quick plus. Já vím. Hoši, bomba na midi. Myslím, že to je B. Tady nikdo. Určitě Diranku. Buď? Tak asi ne, Diranku. Je to B, ne? Ano. Tak jak se tady vzali a kde jsou? What the f? Co jsi ty? Aha. A když jsem šel na půdu pro hrábě. Pan Alexandr. Tak kdo jsem ještě... Tam ležel všel? Na bábě. Má bombu tady a běží náčel. Wow! Ty maria, ty vole. Já stál nahořem, to tak švihnu granátu, ty vole. Okay. Kolik jsem mu vzal? Já jsem mu vzal 62, vole. No, byl akorát. Tak nic, no. Tady ahoj. Čisto žádný větkolik. Trufí. Ježišmarja. Trufí. 4 v jednom, nice. Máš tady dole bombu, co, kamaráde? To je smůla. Aha. Co jde? Ještě nevím, že jsem to stínul dořít. No další, ty vole. Idioti. Ne! Je tam ještě. Tak ale. Ty vole, ale 98 ve třech, poslední má dva LT. Má rozdíl, jo. Udělej mi radost. Na, tady máš revolver, pojď, Máro. Ti koupím tady UMPčko. A sdílni teda. Do hlavy. Jestli nezdílneš, tak sdílnu tebe. Je za tebou. Za tebou, ten oranžovej, ty kriple, vole. Je úplně jedno. No. On mě stejně trefí, ty vole. Hej, ty vole, to jsou dropy, kurva. Jak mi to stínou napsat, ty vole, než to? Pro já mám dvakrát větší skoro než ty, já mám větší péro dvakrát. No a pojď, jsme skočili. Rektu. Get rektu.